Hlasu. Hoď to celý to lano, hoď přiťám. Lapité mrďas. Tak hoď jas. Zdravý, jo. Ale mají hezkou babku. Větší úplně. Ten to nám bude stačit, protože to nepůjde až na druhou stranu, takže i když je kratší, tak nám bude stačit. Tak, u sestravtem se může dolů. Ano, to musí být neustále dopnutý, jo? Jo, už má být u raftu. Ale komunikujte, doprout ty lana, všechny lana doprout! Chlapi, proč nemá dole lano? Ne, proč ty má vystrojený lana? To je ono. Tady máte luxus, že tady máte spoustu prostoru, jo? To jinde jako na jezech jako není. Tak. Ten jde napevno. To se neprovlíká. Ten jde napevno. Proč jste tam nedali ten obrtlík, který se vám vrazil do ruky? Jak tam jde 8 na ten já ho mám! Ale chlapi tady pozor, pozor, stůjte, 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 stůjte! A je málo, málo doplutý to vodící lano. No. Tady nepodružíme. Zpátky podružíme.